Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. A dneska už tady rád vítám, již po čtvrté mezi námi, pana Vladimíra Wagnera z ústavu Břeži, který se věnuje výzkumu částky sobré jaderné fyziky. Dneska jsme se domluvili na téma gamma záblesku, takže já děkuji, že jste nás přišel a předám vám slovo. Takže já děkuji za slovo a taky děkuji, že jste se tady sešli v takhle hojném počtu i při tak krásném začátku letního nebo konce letního víkendu. Takže máte můj obdiv a doufám, že ta přednáška aspoň trošku přispěje k tomu, že odejdete se stejně dobrou náladou, jako jste sem přišli. To povídání tady bylo řečeno, že jsem z Ústavu jaderné fyziky v Řeži a my se zabýváme jadernou a částicovou fyzikou a řada kolegů experimentuje v CERNu, kde se studují srážky velice energetických jader a částic a za chvíli uvidíme, že je to téma, které velice souvisí s tím, o čem budu povídat. Protože jak ty gamma záblesky, tak celá řada jevů, která je okolo, tak souvisí právě s tou částicovou fyzikou a s těmi urychlovači, anebo s tou jadernou fyzikou a s tím, co také děláme, že studujeme reakce, při kterých vznikají ve hvězdách i v těch jejich konečných stádiích prvky. A tohle to s naší problematikou, o které budeme mluvit, velice hodně souvisí. Zároveň je to téma poměrně velice aktuální v posledních letech a dokonce i v posledních dnech, protože já za chvilku se zmíním o třech takových, řekněme, nových novinkách, které v posledních letech a vlastně i v posledních dnech se objevily, protože možná víte, že od dubna pokračuje v experimentování gravitační detektor ve Spojených státech i v Itálii a zaznamenává stále další a další případy. A právě ta detekce gravitačních vln umožňuje i v té naší oblasti udělat klíčové výzkumy a klíčové objevy. A jedním z těch v poslední době jako doplněním toho, co zatím ten gravitační detektor detekoval, tak 14. srpna, čili vlastně je to asi zhruba před týdnem, se možná z největší pravděpodobnosti podařilo detekovat splynutí černé díry a neutronové hvězdy. Takže kromě splývání černých děr a splývání neutronových hvězd už pozorujeme i toto. A při tom splynutí té černé díry a neutronové hvězdy, podobně jako při splynutí neutronových hvězd, by mohl být produkován ten krátký gamma záblesk, o kterým taky budeme mluvit. Takže na začátek já ještě se zmíním o těch, řekněme, takových novinkách, které mě inspirovaly k této přednášce na úvod. Potom si povíme o tom, co to ty gamma záblesky jsou, jakého jsou druhu a už si něco řekneme o tom, jako co si myslíme, že je vlastně způsobuje, čili jakým způsobem vznikají a právě třeba k tomu, abychom si potvrdili ty naše představy, tak přispěly i ty detektory, gravitační detektory. Povíme si taky ale něco o supermasivních černých dírách, protože já řeknu, že ty gamma záblesky vlastně souvisí s tím, že při některých procesech, jako je třeba to splynutí černé díry a neutronové hvězdy, splynutí neutronových hvězd a výbuchy supernov, tak vzniká urychlení částic a hmoty na rychlosti, které jsou velmi blízké rychlosti světla, čili jako na urychlovačích. A v těch procesech srážek těchto z těch urychlených částic vznikají ty gamma záblesky a podobné jevy vznikají i na rozhraní černých děr, které jsou uvnitř galaxií. Takže si něco povíme o těch výtryscích hmoty, které vznikají v těchto z těch procesech v globálu a co nám to v té astrofyzice přináší. No a pak si povíme o dvou tématech, něco o dvou tématech, které s těmi záblesky souvisí, protože
Ty záblesky, jak už jsem tady naznačil, tak souvisí se supernovami a souvisí se splynutím neutronových hvězd. A to jsou procesy, ve kterých vznikají ty nejtěžší prvky, které ve vesmíru jsou, takže za zlato, olovo, platinu, uran a všecko tohleto, tak můžou právě tyhle ty jevy. Takže si něco povíme o tom, jakým způsobem ty velmi těžké až supertěžké prvky v těch jevech vznikají. No a druhým takovým fenoménem, který je s těmi záblesky spojen, je vznik těch velice extrémně energetických částic kosmického záření, které dopadají na Zem. Takže my si povíme i o tom, jakým způsobem vznikají a jakým způsobem můžeme pozorovat a co z toho můžeme zjistit. Takže na kterých novinkách jsem, řekněme, postavil tu tématiku a co mě inspirovalo k tomu, abych vám teď o tom tady povídal. Tak první vlastně už je ze 17. srpna 2017 a je to z toho první dvojice běhů toho gravitačního detektoru, kdy bylo poprvé pozorováno splynutí neutronových hvězd a bylo to fantastický štěstí, protože se podařilo zachytit i gamma záblesk a podařilo se zachytit všecko to, které, co okolo toho je. Což je docela štěstí, protože ono to chce mít určitou geometrii toho případu a všechny tyhle ty věci, ale to současné pozorování světelného záření, gamma záření a gravitačních vln nám přineslo extrémně mnoho informací. A to nejen o tom samotném jevu, ale o samotné fyzice. Testuje se díky tomu obecná teorie relativity a všechny tyhle věci. My se o tom více zmíníme. Takže 17. srpna 2017, tahle ta událost gravitační, která trvala 100 sekund a 2 sekundy po ní, po jejím konci, přišel záblesk gamma a poté po několika dnech bylo možno pozorovat dosvit v optické oblasti s velmi komplikovaným spektrem, který nám hrozně moc řekl o tom, jaké prvky tam vznikají, co se tam děje a jaké jevy tam jsou. A zároveň to bylo první přímé potvrzení toho, že ty alespoň část těch krátkých gamma záblesků vzniká právě tím, že splývají ty neutronové hvězdy. My jsme to pozorování nebo fyzikové měli to tuhle předpověď nebo tuhle hypotézu měli, ale čekalo se na to a toto bylo první přímý důkaz toho, že tomu tak opravdu je. A jenom řeknu dopředu, že v tomto roce, když od toho dubna pracují ty gravitační detektory znovu, tak už byly pozorovány další dva případy, které by mohly být, nebo které aspirují na to, že jsou také splynutím neutronových hvězd. Bohužel u nich se zatím nepodařilo a pravděpodobně neměli jsme to štěstí, že bychom zachytili ten příslušný gamma záblesk anebo ten světelný dosvit. O tom, proč ne a co by mohlo být důvodem, si povíme za chvíli, ale v každém případě je vidět, že to bude v uvozovkách nyní už poměrně běžná záležitost tohleto pozorování, takže my v následujících letech budeme nabírat statistiku a předpokládám, že se o tom velice hodně dovíme. Já už jsem se zmínil, že vlastně máme i horkou aktualitu, čili 14. srpna 2019, tak společně LIGO i Virgo pozorovali jev, který aspiruje na to, že by šlo o splynutí černé díry a neutronové hvězdy. I v tomto případě by mohla vzniknout ten světelný efekt, který se označuje v tomhle případě kilonova, protože je to něco mezi novou a supernovou, ale žádné optické a gamma protějšky se zatím nenašly. U těch optických to ještě může být, že se později objeví, protože tam je vždycky mezi tím světelným efektem a mezi tím těmi gravitačními vlnami několikadenní mezera. Zároveň je to hodně náročná věc prohledávat tu poměrně velkou oblast, protože to směrování těch gravitačních vln není zas tak úplně přesný, i když tady to není tak špatný, tohle je teda přibližné zacílení, odkud by měl ty gravitační vlny přijít, ale přece jenom jako prošátrat tuhle tu oblast a hledat tam nějaké
nové hvězdy, které jako mají, řekněme, 20, 21, 22 magnitudu, tak není úplně jednoduché. Zároveň tam to hodně závisí na té konkrétní geometrii toho případu, takže může se stát, že opravdu ani nemáme tu citlivost na tom, abychom to chytli. Potom třetí taková, řekněme, inspirující, ne úplně novinka, ale řekněme novější věc, taky pochází z konce roku 2017, tak byla detekce neutrina s extrémně vysokou energií. Jejich zdrojem byl právě takovýhle výtrysk, který vznikl na rozhraní černé díry uvnitř galaxie, jako při, řekněme, dopadu nějakého materiálu na ní. Čili velká eliptická galaxie, rotující supermasivní černá díra uvnitř a vytvořený výtrysky částic v nějakém směru. Tento jev se označuje jako blazer a právě od jednoho z jednoho nejznámějšího a nejintenzivnějšího blazeru, tak byly detekovány při tom okamžiku, kdy zvýšila se jeho aktivita v gamma oblasti, čili bylo jasné, že tam opravdu ten výtrysk zintenzivněl a že opravdu nějak vůči nám směruje, tak se pozorovali zařízením IceCube, které je teda v Antarktidě, tak se pozorovali neutrina, které přiletěly právě od tohohle z toho objektu. Takže to bylo do jisté míry zase takovým potvrzením, že právě tyto jevy a tyhle ty výtrysky, které vznikají v těchto situacích, jsou zdroji i toho kosmického záření těch nejextrémnějších energií. Takže zároveň, jestli si možná pamatujete, tak ve stejné době se poprvé podařilo vyfotit tu černou díru, která je uvnitř, nebo ten horizont té černé díry, která je uvnitř naší galaxie, takže zase jedno z přímých pozorování toho, že tam opravdu takovéhle objekty jsou a že teda není neodůvodněná ta představa, že u těch aktivních galaxií v tom centru je nějaká velice aktivní supermasivní černá díra. Takže tohle to jsou věci, o kterých si budeme teď povídat. Takže teď se dostaneme k té historii a k tomu, jak vypadají ty gamma záblesky. Ten objev gamma záblesku je sám o sobě zajímavý, protože ten se váže na začátek 70. let, kdy se vytvářel družicový systém, který měl sledovat, jestli nedělají velmoci testy jaderných zbraní, o kterých by se nevědělo, a v té době se podepisovaly smlouvy, které tyhle ty testy zakazovaly. Vojenské družice Vela hledaly záblesky záření gamma, které by provázely ty příslušné jaderné exploze, a opravdu záblesky gamma zachytily, ale zjistili, že nepřicházejí ze Země, ale že přicházejí z vesmíru. Čili ukázalo se, že jsou to nějaké nové zdroje, nějaké nové vesmírné fenomény, jevy, které produkují extrémní množství gamma fotonů a můžou být zaznamenány právě i těmi družicemi. Připomeňme, že vlastně záření gamma je elektromagnetické záření s velmi vysokou energií, možná tak jenom jako pro zajímavost, rozhraní mezi rentgenovským zářením a gamma zářením není dáno energeticky, ale je to tím, jakým způsobem to záření vzniká. Ty rentgenovské záření je z atomového obalu a gamma záření je z jaderných procesů, takže tam je i překryv, že může být gamma záření z nižší energii než rentgenovské, ale obecně ty rentgenovské mají nižší energii, než ty fotony mají nižší energii, než gamma fotony, což znamená, že vlnová délka toho gamma záření je obecně kratší než toho rentgenovského záření a naopak je to s frekvencí. Takže tady je ukázka, kde teda v tom spektru toho elektromagnetického záření, to gamma záření leží, a tady jsou nějaké parametry přibližné, protože, jak jsem říkal, to rozhraní je dáno tím, jak to záření vzniká, a ne tím, jakou má energii. Takže podívejme se na to,
na některé ty vlastnosti těch gamma záblesků a nejdříve se podívejme na to tedy, jakým způsobem na ně, jak je studovat a co vlastně pomohlo k tomu, abychom pochopili, co za jevy zatím jsou. Základní je, že po těch sondách Vela tak bylo vysláno na oběžnou dráhu několik sond, které byly specializované na to, aby zkoumali ten astrofyzikální jev. Čili umožnili určit velice přesné pozice těch záblesků a zároveň umožnili měřit i spektrum, polarizaci a další parametry toho příslušného záblesku. Velice důležité je, že v současné době máme internetovou síť a velice dobře propracovaný systém varování. Čili v okamžiku, kdy třeba se zachytí gamma záblesk nebo se zachytí ty gravitační vlny, okamžitě veškeré detektory na sondách, dalekohledy, radioteleskopy jsou informovány a otáčejí se na to příslušné místo, které může být zdrojem nějakého zajímavého jevu. Čili pokud je nějaký extrémně jasný gamma záblesk, tak okamžitě se tam koukají dalekohledy a hledají ty protějšky optické anebo rádiové infračervené příslušně. Zároveň se vypouštějí sondy, které už nemají jenom čistě třeba gamma detektory, ale mají řadu dalších přístrojů, takže máme celé komplexy přístrojů, které umožňují zkoumat ve spolupráci s těmi pozemními teleskopy celé spektrum toho jevu. Čili v minulých letech se podařil obrovský pokrok při tom sledování a také tím pádem bylo možné vysvětlit, o jaký jev to z největší pravděpodobnosti jde, anebo alespoň část těch gamma záblesků vysvětlit něčím, co známe. Tady jsou ukázky několika katalogů, které byly postaveny na různých družicích, takže je vidět, že těch záblesků je velké množství. Tady je to třeba, my za chvilku budeme mluvit o tom, že se dají rozdělit podle času toho průběhu, čili na krátké a dlouhé. Takže tady je třeba ten katalog družice Fermi, kde máme dlouhé záblesky označeny těmi křížky, krátké záblesky jsou označeny těmi modrými hvězdičkami. A co je z toho jako velice dobře vidět, tak je to, že už teď můžeme říct, že jsou to mimogalaktické objekty. Protože to rozdělení je tady symetrické, izotropní, čili to přichází ze všech směrů stejně, čili nereflektuje to, že naše galaxie má nějakou strukturu a že to rozložení různých zdrojů v galaxii by se projevilo tím, že bychom to neměli tak izotropní. Čili už z toho je vidět, že to musí být objekty, které k nám přicházejí z jiných galaxií, čili z toho vzdálenějšího vesmíru. Jak je to teda s těmi záblesky gamma a jejich intenzitami? Já už jsem naznačoval, že to ty jevy, které zatím stojí, musí být extrémně energetické, čili musí se přitom uvolňovat extrémní množství energie. A tady si to za chvilku zdokumentujeme. Zdokumentujeme si to na záblesku gamma, který byl pozorovaný 23. ledna 1999. Tady je, jakým způsobem se ty gamma záblesky označují, čili gamma ray burst, pak se dává rok, čili 99, měsíc 01 a den 23 a pokud v tom dni bylo více těch gamma záblesků, tak se dává ABC a tak dále. Ta družice, která detekovala ten gamma záblesk, tak zjistila, že na detektor dopadalo zhruba 26,8×10^-12 J na centimetr čtvereční. Není důležité jako zatím tahle ta hodnota. Zároveň se podařilo zjistit z rudého posuvu vzdálenost toho objektu a ten byl zhruba 4 miliardy světelných let. Když to přepočítáme na metry a na centimetry, dostaneme takovéhle příšerné řády, ale dobře, takže dosadíme a budeme předpokládat, že ta energie se uvolnila symetricky, izotropně do všech směrů a zkusíme spočítat, jaká byla původní intenzita. Dosadíme
spočítáme na kalkulačce a dostaneme, že to je 5×10^45 joule. Pak si můžeme vzít Wikipedii, podívat se, kolik září sluníčko za sekundu, spočítat si, kolik by vyzářilo za 10 miliard let a zjistíme, že se nedostaneme jako řádově ani k tomu. Čili v řádu několika sekund se vyzářila energie, kterou slunce vyzařuje 10 miliard let. Čili to je extrémně velké množství. Já na druhé straně musím ale říct, že my dnes víme, a já to za chvilku budu ukazovat, že v tomhle tom případě tam neplatí, že je to symetrické, je to, říkal jsem, mluvím o výtryscích, čili je to určitým způsobem směrovaný, čili ta celková energie, která se uvolní, je o několik řádů menší. Takže není to tak extrémně velká hodnota. Zase na druhou stranu my máme i intenzivnější záblesky, než byl tento, ale přece jenom jako je to menší hodnota, ale je vidět i z toho, že to je extrémně velká hodnota, při které se uvolňuje extrémně mnoho energie. Čili tohleto, tady je jenom ještě srovnání toho jednoho z dalších záblesků ve chvíli, kdy vybuchl kousek od krabí mlhoviny, takže srovnání s tím pozůstatkem toho výbuchu supernovy v krabí mlhovině, čili i tom, co tam vyrábí ten pulzar, který tam je. Takže je vidět, že je to opravdu efekt, který je velice energeticky, velice energetický. Ty základní vlastnosti, které máme, tak jsou, že zhruba pozorujeme 3 záplesky denně, čili okolo 1000 ročně. To je zase omezeno tím, jaké družice máme, jak citlivé a teda, ale tohle to je, řekněme, současná situace. Můžeme je rozdělit podle čeho času, je vidět, že se grupují do dvou takových skupin. Jedna krátké záblesky, kterých je teda okolo 30%, a je to kratší než ty 2 sekundy a potom dlouhé záblesky, které jsou v trvání několika sekund až řekněme stovky sekund. Můžeme pozorovat na místě toho záblesku tak hodně často, ale závisí to na tom, v jaké je vzdálenosti a zase na dalších takových parametrech, tak můžeme dost často pozorovat dosvit ve světle, čili v optickém oboru, v rádiových vlnách a z toho můžeme určit, jaký je rudý posuv. Protože v tom spektru v optické oblasti a rádiové oblasti můžeme najít čáry některých prvků a můžeme tím zjistit, jako jaký je teda rudý posuv a tedy i tou vzdálenost. Čili my jenom u některých těch gamma záblesků máme zjištěnou tu vzdálenost, protože potřebujeme v tomhle, pro tyhle, které takhle chceme jako změřit tu vzdálenost, tak potřebujeme i jiné parametry než čistě ten gamma impuls. Je to extrémně energetický proces a dnes už víme, že ty dlouhé záblesky jsou spojeny se supernovami a s procesy, které vznikají při výbuchu supernov a krátké, alespoň část z nich, jak potvrzuje i to pozorování gravitačních vln z toho splynutí neutronových hvězd, o kterým jsem se zmiňoval, tak ty krátké by měly být ze splynutí neutronových hvězd. Tady jsou ukázky, jak vypadají časové průběhy. Tohle to je jeden z krátkých záblesků, tohle to je dlouhý záblesk. Tady jsou dlouhé záblesky s nějakou strukturou, takže tam je vidět, že tam dochází i v čase k nějakým takovým strukturovaným procesům. Takže ani není úplně totožná, řekněme, ten jev není, nebo ta událost není úplně totožná pro všechny případy. Zároveň se z toho ukazuje, nebo protože to gamma záření, to je nejenergetičtější část toho elektromagnetického spektra, tak je jasné, že to musí být z procesu, při kterých dochází k produkci vysokoenergetických částic. Ty vysokoenergetické částice, které vznikají při srážkách urychlených jader nebo částic s hmotou, tak jak je to třeba na tom urychlovači LHC, tak produkují další částice, které se můžou rozpadat, rozpadají se a
na konci můžou být fotony, produkuje se brzné záření, to je gamma Cherenkovský, ne, to je v optické oblasti, čili gamma, to brzné záření, a čili vznikají vysokoenergetické částice, čili to kosmické záření těch nejvyšších energií, vysokoenergetické fotony, což je to záření gamma, a také vysokoenergetická neutrina. K tomu se taky trošičku dostane. Ukázalo se, že teda to splynutí neutronových hvězd stojí za těmi krátkými záblesky gamma, a v té optické oblasti tam dochází k tomu, že pozorujeme jev, který se označuje jako kilonova, protože ten má energii uvolněnou, nebo tu jasnost má větší než nova, ale zároveň menší než supernova. Zároveň potom ty dlouhé záblesky jsou spojeny se supernovami a objekty, které se označují jako hypernovy, to znamená, že je to supernova, která je extrémně jasná. To vzniká z toho, že ty gamma záblesky, jak jsem říkal, vznikají právě s tím výtryskem, a pokud ten výtrysk je směrovaný k nám, tak pozorujeme tu extrémní jasnost a pozorujeme i ten gamma záblesk. Pokud je to směrovaný jinam, tak prostě nepozorujeme a pozorujeme obyčejnou jenom supernovu. Já za chvilku ukážu, jako čím se to potvrzuje a na základě čeho si můžeme dovolit říct, že to taky funguje. A to kosmické záření velmi vysokých energií je produkováno ještě těmi jádry, aktivními jádry galaxií, čili ve kterých jsou ty supermasivní černé díry a ve kterých také vznikají tyhle ty výtrysky při dopadu hmoty na ten horizont černé díry. Čili musí za všemi těmi jevy stojí výtrysky ultrarelativistické hmoty, čili hmoty, která je urychlena na rychlosti, které jsou velmi blízké rychlosti světla. Takže dlouhé gamma záblesky napřed. Ty záblesky mají čas, nebo doba jejich trvání je mezi 2 až 1000 sekundami, jsou spojeny se supernovami, vznikají tam extrémní výtrysky hmoty a pokud zrovna směřují k nám, tak pozorujeme jednak ten dlouhý gamma záblesk a zároveň pozorujeme i vlastně tu hypernovu, takový ten jako i ten optický efekt je velmi velký. Čili zdá se, že z největší pravděpodobnosti ty supernovy produkují asymetrický výbuch, čili dochází tam k asymetrickým jevům. A patří tyhle ty hypernovy nebo ty extrémně jasné supernovy k těm nejvzdálenějším a nejenergetičtějším objektům, které ve vesmíru pozorujeme, kromě těch blazerů nebo těch aktivních jader galaxií. V řadě případu nebo v případu, kdy pozorujeme ten gamma záblesk, tak ta celková intenzita se skládá ze 3 složek. Jeden je v té optické oblasti, jeden je dosvit toho záblesku, čili to, co šlo v tom našem směru. Když přestane, tak začneme vidět tu supernovu, to vyzařování do všech směrů, čili vidíme svit supernovy, a když to ještě poklesne, tak začneme vidět tu původní galaxii, ve které ta supernova vybuchla. Takže i to spektrum, teda ta intenzita toho záření se mění v čase a mění se s určitým, mění se tak, že víme, že zatím stojí vlastně tyhle ty 3 jevy. Čili na počátku vše přezařuje ten dosvit, ten trvá zhruba hodiny, dny. Po jeho poklesu je vidět supernova, jejíž záře klesá pomalej, dny, týdny i řekněme roky. Závisí to na tom, jaké, protože je to postaveno na vyzařování radionuklidů, které se rozpadají, to si za chvilku ukážeme, takže je to dáno těmi poločasy rozpadu těch radionuklidů, které tam byly vytvořeny. No a nakonec zůstává konstantní záře té mateřské galaxie, když ta supernova klesne až pod intenzitu záření té galaxie. Tady jsou ukázky a fotky několika hypernov, kandidátů na hypernovy z roku 1999 v galaxii M101, takže je vidět, že v některých galaxiích to může být jev, který je i poměrně častý, není tak jako řídký, jako je třeba u nás. A tady je pár takových zajímavých příkladů, které ukazují,
že ty gamma záblesky pozorujeme v různých vzdálenostech a jsou to případy, při kterých jsme pozorovali ty dosvity, pozorovali jsme ty galaxie a na základě toho jsme mohli určit vzdálenost z rudého posuvu. Takže tady třeba příklad supernovy 1998 BV a záblesk, který k ní přísluší, vzdálenost zhruba desetina miliardy světelných let. Přesuneme se dál, supernova, tady je záblesk, tady a máme, jsme na 2,6 miliard světelných let, záblesk, který je až na 13 miliard světelných let, nejvzdálenější, který byl spektroskopicky měřený, jakože se podařilo získat jako spektrum, tak je vlastně v takové vzdálenosti, že musel proběhnout zhruba 700 milionů let po velkém třesku, čili velice, relativně velice brzo. No a pravděpodobně nejvzdálenější, ale musíte vždycky brát, že to je jako s dost velkou chybou. Takže je až vlastně z toho období vesmíru, kdy byl starý jenom 550 milionů let. Takže tady je pár ukázek, jak vypadají rentgenovský a infračervené oblasti, rentgen, jak to je v té infračervené oblasti a různé fotografie těch, řekněme, dosvitů té supernovy a jakým způsobem ta supernova vypadá. Takže tohle to jsou dlouhé záblesky a supernovy, případně hypernovy. Teď se podíváme na krátké záblesky. V tomhle tom případě jsou to záblesky, které trvají milisekundy až sekundy, jsou spojeny s dosvity, které odpovídají jevům, které jsou označeny jako kilonova. Čili i to ukazuje, kde ty dosvity můžeme pozorovat. Ty supernovy a hypernovy můžeme pozorovat téměř až na konec toho našeho pozorovaného vesmíru. Čili až do těchto extrémních vzdáleností, které se blíží 10 miliardám světelných let, jako 13, až téměř 13 miliardám světelných let. Ano, jsem říkal, až teprve, když to poklesne, tak prostě vidíme teda tu galaxii. A docela jsou i případy, kdy tu galaxii nevidíme. Jo? Tak, když to ty kilonovy, tak vlastně je to tisíckrát větší než nová, ale jenom setina zhruba intenzity supernovy. Čili ty pozorujeme jenom do určité vzdálenosti. Jo? Čili ty nepozorujeme příliš daleko. Tady je jeden z příkladů gamma záblesk z roku 2013, 3.6. a 2. v tomhle tom dni. Byly pozorovány dosvity optické, infračervené, rentgenovské. Zase odpovídá to velice dobře tomu, jak si představujeme to splynutí neutronových hvězd. Ale jak říkám, není to přímé pozorování, není to přímý důkaz, ten přišel až s tím pozorováním gravitačních vln. U krátkých záblesků gamma by mohlo jít i to, o to splynutí černé díry a neutronové hvězdy. To prostě bez toho, abychom pozorovali ty gravitační vlny, tak to nedokážeme rozhodnout a nevíme. Tady je jenom taková ukázka toho, když se podíváme na to, jaké jsou dlouhé a krátké záblesky a jak je můžeme pozorovat. Když se podíváme na energii, kterou mají, tak vidíme, že ty krátké záblesky mají daleko nižší energii, to je přesně to, co jsem říkal, takže je můžeme pozorovat jenom do relativně malých vzdáleností. Tady tohle je celá oblast, kterou nemůžeme pozorovat, protože prostě nemají dostatek intenzity a my nedokážeme, ne, prostě je neuvidíme. Jo? Tady je ten gamma záblesk, který jsme pozorovali společně s těmi gravitačními vlnami a je vidět, jaký to bylo fantastický štěstí, protože je to gamma záblesk, který byl zrovna jako extrémně blízko. Je to nejbližší, který jsme zatím pozorovali. Jo? Jinak, jako kdyby to nebyl takhle šťastný, tak to prostě souběžně ty gravitační vlny a tenhle gamma záblesk neuvidíme, protože prostě nemá, ta citlivost by nebyla dostatečně velká. Čili k tomu, abychom to pozorovali v těch gravitačních vlnách, tak to můžou být jenom ty opravdu nejbližší. A zároveň ale musí dojít ke shodě, že jsou velice dobře směrovaný vůči nám a budou dostatečně jasný.
Jo? Protože tady pochopitelně můžou být nějaký bližší, které jsou méně jasný, tak my je nevidíme v optické oblasti, ale můžeme je vidět v těch gravitačních vlnách. Jo? Čili musí být velice dobrá souhra náhod, že pozorujeme jak v těch gravitačních vlnách, tak v té gamma oblasti, případně i v optické oblasti, abychom dostali tu plnou šíři těch údajů pro analýzu. A to se povedlo právě v tomhle případě. V tomhle případě jsme měli extrémně velké štěstí. Tady, jak vypadá to splynutí neutronových hvězd, které vytváří ten gamma záblesk, na simulaci NASA, takže vidět jako 2,4 milisekundy, 13,8 milisekund a tady už ten výtrysk vzniká, řekněme, v oblasti 26 milisekund a teď postupně jako se formuje teda ten gamma záblesk a my ho potom pozorujeme v řádu, řekněme, až do té sekundy, jak se vyvíjí. No a tady je teda to naše potvrzení. Tady jsou ty pozorování, které se podařilo udělat jako pomocí všech těch tří observatoří. Virgo, která je méně citlivá a zároveň nebyla tak dobře zaměřena, protože ona každá v principu kouká jakoby trošku jiným směrem, tak tady to moc není vidět, ale pomohlo to jako k tomu, aby se identifikoval co nejpřesněji ten směr a taky to umožnilo identifikaci toho světelného optického signálu. Nejlépe to bylo teda pozorováno v tom Livingstonu a v Hanfordu teda taky docela dobře a je vidět, že to teda trvalo desítky sekund a v podstatě došlo teda k tomu samotnému splynutí těch neutronových hvězd a pozorování toho. Pozorovalo se teda ve všech teda oblastech spektra. Tady je vidět ten, jak probíhal ten optický signál. Tady, jak v různých oblastech jako spektra optického to klesalo po různých dnech. A je vidět, že od 18. magnitudy jsme to pozorovali, řekněme, do ty 23. magnitudy, takže docela pěkný. A zase bylo obrovské štěstí, že ten jev nastal poměrně velice blízko. Ty vlastnosti konkrétního tohoto gamma záblesku bylo teda, ta vzdálenost byla jenom 130 milionů světelných let, čili je to jenom desetina ty miliardy, takže opravdu je to extrémně blízko za humny. A doba trvání teda byla okolo 100 sekund. Doba trvání toho gravitačního záblesku, nebo těch gravitačních vln, toho gamma záblesku byla okolo 2 sekund a začal zhruba, já to za chvilku ukážu, protože z toho se dá velice dobře usoudit na některé věci okolo obecné teorie relativity, tak k tomu se za chvilinku dostaneme. Začal ten gamma záblesk zhruba 1,5 sekundy po konci toho gravitačního. Rentgenovský dosvit byl zachycen 9 dní po splynutí a optický infračervený radiový signál začal zhruba 11 hodin po tom splynutí, ale táhl se řadu dní. Celková hmotnost toho systému byla zhruba necelé 3 hmotnosti Slunce. To určení těch hmotností těch jednotlivých složek už je daleko komplikovanější, takže tam je jisté rozmezí. Ten poměr hmotnosti byl blízký buď 1:1 nebo 1:2. To všechno závisí na tom, to nemůžeme úplně přesně určit. Zdá se, že v daném případě jsme se na výtrysk dívali trošičku z boku, protože rentgenovský signál byl posunutý vůči tomu gamma a i ten samotný dosvit začínal jako později. A to by mohl být taky důvod toho, že nepozorujeme, že se nepodařilo pozorovat nějaká vysokoenergetická neutrina, které šly v tom směru toho detektoru. Tady je zase vidět, jaká byla jasnost té kilonovy a jakým způsobem jako probíhala ta změna té jasnosti. Pozorovalo se to teda v celé řadě jako různých spektrálních oblastí, takže gamma, rentgenovská oblast, ultrafialové záření, viditelné světlo, infračervené, radiové vlny, gravitační vlny, čili opravdu téměř ve všech oblastech, což teda přineslo strašnou spoustu údajů a velice zajímavých údajů. Ta evidence gravitačních vln, tak my to první, řekněme, nepřímé
zjištění, že ty gravitační vlny opravdu existují, tak pokud si pamatujete, tak je vlastně zpozorování toho binárního pulzaru a ze snižování nebo zmenšování, ze zkracování periody oběhu toho binárního pulzaru. Ta přímá detekce gravitačních vln se podařilo v tom roce 2017 a v tom roce se podařilo i pozorování toho splynutí dvou neutronových hvězd. A ta detekce gravitačních vln, to je excelentní jako možnost pro testování obecné teorie relativity. Já se nebudu příliš věnovat těm splynutím černých děr, ale velké očekávání je i pro možnost studování té obecné teorie relativity i při tom splynutí neutronových hvězd. Tam je totiž extrémní jedna velice velká výhoda, velká šance, protože zároveň máte optický signál nebo elektromagnetický signál a zároveň máte gravitační signál. Takže vy můžete zjišťovat, jaká je rychlost gravitačního signálu ve srovnání se signálem světelným. Čili vy testujete, jestli se gravitační vlny opravdu šíří rychlostí světla. Jo, a můžete to testovat s extrémní přesností. Ještě daleko extrémnější přesností než třeba u těch supernov nebo podobně, kde ten optický signál ten se rozvíjí hrozně dlouho. Čili trvá to hodiny. Jo? Kdežto tam máte ten signál gamma záblesk 2 sekundy, vzdálenost 1,5 sekundy, čili opravdu dostanete, tady je to zobrazené, tady končí teda ten gravitační jev. Nějakou dobu určitě víme, že musí nějaké aspoň zlomky sekundy trvat, než se vyvine to záření gamma, než se vyprodukuje. No a tady už vidíte pozorování gamma záblesku, čili tady zhruba necelé 2 sekundy od toho a ten samotný jev tady taky zhruba, řekněme, ty 2 sekundy nebo kolik a máte teda jako extrémně přesný vzdálenost objektu 130 milionů světelných let. Když spočítáte relativní rozdíl rychlostí, dostanete teda číslo, které je teda, když vezmete ty limity, ty nejistoty, tak dostanete velice malinké rozmezí. No a když byste, protože vy víte, jaká je energie, jaká je frekvence těch gravitačních vln, čili v principu víte i, jaká je jako energie toho gravitačního, pokud by tam ten graviton byl, tak jaká je jeho energie. No a z toho pak můžete spočítat i třeba, jaká je klidová energie toho gravitonu. No a tam dostanete, že musí být menší než 10 na minus 20 elektronvoltu, což je extrémně malá hodnota, čili testujete jako tuhle věc. Tohle je jenom takový jako primitivní, jednoduchý jako výpočet. Ale korektní a přesné analýzy umožňují testovat a vylučovat různé typy modifikací obecné teorie relativity a když se náhledne do příslušných článků, tak je vidět, že velká řada těchto teorií už byla tímhle s tím vyloučena. Čili opravdu tenhle ten případ udělal obrovskou službu jako i v té oblasti testování těch teorií, které se snaží modifikovat obecnou teorii relativity Einsteina. Jo? Ten pokrok v detekci splynutí černých děr, ten je extrémní. V těch prvních dvou bězích toho experimentu byly pozorováno dohromady 10 splynutí černých děr a jedno splynutí neutronových hvězd. Tady jsou ukázky, je vidět z toho, že prostě opravdu ta přesnost toho zaměření není příliš velká. Tady byla dokonce menší, protože pracoval jenom ten LIGO většinou, nepracoval ten Virgo, takže je to docela náročné, když se hledají ty světelné signály, které jsou s tím spojené. Tady velice důležitá je statistika hmotnosti a těch dalších parametrů a zároveň jenom tady ukázka, jak vypadají ty signály z toho detektoru a ten rekonstruovaný, který by měl být, čili je vidět, že to je extrémně přesně a oni opravdu na to napasují jako ty dopředu vypočítané různé modely a v knihovně těch modelů hledají, jaká to byla kombinace a jak to bylo. Čili to opravdu nádherná věc, jako dá se z toho potom
dostat jako řadu informací o těch černých dírách, jako je to první vlastně přímé pozorování černé díry. A co bude teda kritické a velice důležité, tak asi bude co nejpodrobnější studium tady téhleté oblasti, protože to jsou jevy, které se stávají kolem horizontu, z kosti toho horizontu, a ty by mohly něco možná říct o té kvantové gravitaci, i když říkám možná. A řekněme, kolega Podolský je v téhleté oblasti skeptický, ale jistě by si taky přál, aby třeba se tam něco podařilo pozorovat. Jinak poté se pracovalo na zlepšení parametrů těch detektorů LIGO a Virgo a od 1. dubna, tady je ještě přehled všech těch pozorování a tady je jedna zajímavá věc. Jestliže se podíváte na ty neutronové hvězdy, tak ty neutronové hvězdy, které se zúčastnily toho splynutí neutronových hvězd, tak přesně odpovídají tomu, co my pozorujeme. Jaké neutronové hvězdy pozorujeme, jaké hmotnosti a podobně. Vznikla tady pravděpodobně černá díra nebo nějaká taková hodně masivní neutronová hvězda. To se úplně přesně neví, ale tohle je v té oblasti. Když se podíváte na elektromagneticky pozorované černé díry, to jsou černé díry, které jsou ve dvojhvězdách a my vlastně z toho, jak přetéká hmota, zjistíme hmotnost a zjistíme, že ta hmotnost je větší, než by mohla mít neutronová hvězda, takže víme, že to jsou, že to je černá díra. Takže vidíme, že ty hmotnosti všecky, nebo ne úplně všecky, ale většina, jsou daleko nižší, než jsou ty hmotnosti těch černých děr, které jsou, jejich splínutí jsme pozorovali. To je dáno výběrovým efektem. Ty dvojhvězdy, které dokážeme analyzovat a pozorovat, jsou všechny hodně blízko. Těch menších černých děr je hodně, čili jsou v té blízkosti. Pravděpodobnost, že se nám podaří, že tam bude nějaká hodně masivní, je malá. Jestliže se díváme do velkých vzdáleností a splývají vám ty černé díry, tak čím těžší splývají, tím je větší signál ten gravitační. Čili v té velké vzdálenosti my máme, je pravděpodobné, že zachytíme těžké černé díry, ty lehké prostě neuvidíme, protože na to nemáme dostatečně citlivé gravitační detektory a zároveň ten objem je tam obrovský, čím jsme ve větší vzdálenosti, tak pozorujeme větší objem vesmíru a tím pádem jako máme větší šanci, že tam opravdu nějaké ty hodně těžké budou. Takže tohle to je čistě výběrový efekt a je to přesně to, co by se dalo předpokládat. Takže i to potvrzuje, řekněme to, pozorování. No a rok 2019 od 1. dubna má probíhat teda po velkou část tohoto roku a už doteďka, pokud se podíváte na katalog zachycených případů, který je teda na webu a můžete to sledovat aktuálně, co tam přibývá, tak vidíte, že je tam zhruba 22 případů. Proč říkám zhruba? Protože každý ten případ je rozebraný, s jakou pravděpodobností to je náhodná koincidence nebo nějaký to, s jakou pravděpodobností by to měl být reálný případ. Takže je tam 22 případů, ale některé z nich se může v pozdější analýze nebo nemusely být úplně reálné. Ale i z toho je vidět, že prostě ta detekce gravitačních vln se stává běžnou záležitostí. A že opravdu budeme mít dostatečně velkou statistiku. Z těch 22 případů, tak jsou dvě splynutí neutronových hvězd. Tady je právě to, co jsem o tom povídal. Čím je větší to kolečko, tím je menší pravděpodobnost, že to byl náhodný ten něco. Takže jestliže máte tohleto kolečko, tak to je, jako, že by se jako to náhoda mohlo jednou za jeden tera jer, čili opravdu jako je to nepravděpodobné, čili to je opravdu reálný event. Tady v některých těch dalších, když to je menší, tak to je prostě už jako může být náhodný. No a tady vidíte, že jsou tu teda dva, kdy je to s vysokou pravděpodobností to splynutí těch binárních neutronových
hvězd. Je třeba říct, že u těch dvou případů splynutí neutronových hvězd a i u toho jednoho splynutí neutronové hvězdy a černé díry, tak se nepodařilo najít ani gamma, ani rentgenovské nebo optické partnery. Možná se to ještě podaří, protože když se podíváte na publikace, já jsem se teď díval jako na nedávné publikace, které se týkají těch starších případů, tak tam v některých případech je potřeba proskenovat, prohlídnout jako poměrně hodně velkou oblast oblohy. A jestliže hledáte nějakou supernovu, která je na hranici 22. magnitudy, tak to opravdu není jako jednoduchá věc. Takže je možný, že třeba se to i zpětně, nebo že se podaří najít ten dosvit, protože uplynulo sice už řada dní třeba, ale ne zas tak hodně, takže se třeba něco podaří chytnout, čili může se stát, že se podaří zachytit. Ale zase nemusí to nic znamenat, protože my pochopitelně těch případů, kdy ten výtrysk bude směrovat buď k nám úplně, anebo jenom nějak trošku bokem, abychom ho dobře viděli, aby byl dostatečně jasný, tak je jenom jisté procento těch všech případů. Takže ta geometrie budeme potřebovat pozorovat hodně nebo poměrně dost těch případů, aby tam bylo více těch takových, který jsme měli to štěstí, že jsme pozorovali jako u toho prvního. Co bude docela velký zlom, co hodně pomůže, tak bude čtvrtý gravitační detektor, který by se měl teď v blízké době spustit v Japonsku, je to teda Kagra, a on je kryogenní, je teda kratší o trošku, ale je teda kryogenní, čili bude mít extrémně vyšší citlivost a spolu v kombinaci, protože budou čtyři a tenhle ten bude ještě takový citlivější, tak spolu dohromady udělají daleko přesnější identifikaci toho místa na obloze, odkud ty gravitační vlny přišly, čili i to hledání těch optických a rentgenovských a gamma partnerů či nějakých těch neutrin, které odtud přiletí, tak bude daleko a daleko snažší, čili by to mohlo hodně přispět. Jednak časovou koincidenci, ale ta časová koincidenci, když to máte ten optický signál, tak to je hodiny, může být až později. Když to je ten gamma záblesk, tak by to mělo být teda relativně blízko, nebo případně ty neutrina. Ale pak se to dělá taky, že to musí být v té dané oblasti. Že jo? A musí to odpovídat i těm, když tam najdou třeba nějakou supernovu, nebo nějakou kilonovu. Přesně tak, jako že musí to být v téhle ty oblasti a pak časově, pak jestli to spektrum odpovídá třeba té kilonově, nebo jo, čili tyhle ty věci. Není to tak, oni třeba našli tam, když se vrátím k té publikaci, když už tady byl ten dotaz, tak v té publikaci rozebírají i jiné práce, ve kterých našli nějaké optické supernovy v té dané oblasti, případně nebo nějaké jako zvýšení jasnosti nějaké hvězd, ale oni dodatečným rozborem a spektra rozebírají a zjišťují, že to má prostě charakter takový, že to nemůže k tomu, nemůže být ten jev. Čili i takováhle analýza. Tam jde o to, když oni najdou třeba nějakou hvězdu, která zvýšila jasnost, nebo prostě nějaký objekt, který by mohl být tím, tak prostě na to musí namířit nějaký dalekohled jako s velkým průměrem, dostat spektrum, to spektrum proměří, dostanou vzdálenost z Dopplerova posuvu a zároveň jako zjistí, jakého je to charakteru a co to vlastně je. Takže teď se dostaneme k těm dvou oblastem, ve kterých se ty gamma záblesky uplatňují. A jednou oblast je, že ty splynutí neutronových hvězd a supernovy jsou hlavními zdroji těch těžkých a nejtěžších prvků ve vesmíru. Pokud se podíváme na tu supernovu, tak existuje několik druhů supernov. A to potom třeba, když se analyzují ty gamma záblesky a podobně, tak když se zjistí, že třeba je to ta supernova první A typu, tak víme, že to asi jako nebude ta souvislost, protože v tomhle případě je to dvojhvězda masivní hvězdy a bílého trpaslíka a ten výbuch vzniká úplně jiným způsobem.
To, co nás, řekněme, dominantně zajímá a kde vznikají ty prvky hlavně dominantně, tak je gravitační kolaps masivní hvězdy od mezi 8 až 100 hmotnostmi sluníčka, který v podstatě se po spálení vodíku zapálily reakce, zapálilo helium, uhlík, neon, kyslík, křemík a spalují se, až teda vznikne železné jádro. To spalování probíhá stále rychleji a rychleji, zároveň roste teplota uvnitř té hvězdy, dostaneme takovouhle cibulovou strukturu. Tohle je teda pro hvězdu 20 hmotností slunce, takže jestliže ona žije zhruba 7 milionů let, tak ten proces toho spalování křemíku už proběhne za jeden den. Při tom kolapsu, který vznikne poté, když se spálí veškeré ty zásoby toho paliva uvnitř, tak vzniká, dojde ke stlačení toho centrálního jádra, vzniká rázová vlna, která vyvrhne obrovské množství materiálu a zároveň tam vzniká i extrémně intenzivní toky neutronů a ten záchyt neutronů na jiných prvcích vede k tomu, že dostáváme jako ty nejtěžší prvky a potom následným beta rozpadem. Za chvilinku se k tomu dostaneme. Dochází k řadě etap nukleosyntézy. Tady je ta, která probíhá na konci vlastně těsně před tím stádiem supernovy, jako při těch jevech, které jsou spojené s tím spalováním toho křemíku. Takže vzniká celá řada radionuklidů. Já o tom mluvím hlavně z toho hlediska, protože tyhle ty radionuklidy jsou potom dominantně zodpovědné za to, jakým způsobem se mění jasnost té supernovy v pozdější době, protože když se podíváme tady na tu křivku jasnosti, typickou křivku jasnosti supernovy, tak vidíme, že tady je to dáno rozpadem toho niklu, spoločasem rozpadu 6 dní a tady je rozpad kobaltu 56 spoločasem rozpadu 78 dní, čili dostaneme tyhle ty charakteristiky. Jinak tady je vidět, jako, jak vypadají spektra gamma měřená v různé době od výbuchu supernovy a zase ty linky 56 niklu slábnou a 56 kobaltu zůstávají. Takže tady, když se podíváte na to, tak je to krásně potvrzený, jak to funguje a že to opravdu tyhle ty prvky tam jsou. Těžší prvky vznikají v tom neutronovém poli a říká se procesem, který se označuje jako R proces, rapid proces, při kterém ten záchyt neutronu, protože je velmi vysoká intenzita toho neutronového pole, tak ten záchyt je rychlý, on se nestačí za tu dobu přeměňovat, takže dostanete jádro s velkým přebytkem neutronu a teprve potom se beta rozpadem rozpadá na jiné chemické prvky a můžete dostat prvky, které jsou až teda super těžké, čili i ty, které třeba dneska ještě vůbec neznáme a nedokážeme u nás produkovat, tak ty můžete v těch supernovách mít. Proto já ke grantovce furt uvažuji, že tam pošlu jako grantový projekt, že chci na kosmickou loď jako k supernově, na laboratoř, která bude dostatečně blízko a pak po výbuchu té supernovy nebo k té hvězdě, která půjde v supernovu, tak potom tam ty prvky jako prozkoumám. Takže to by byl takový jako, ale bohužel zatím ta grantovka na to nemá dost peněz. Tak, takže supernovy, hypernovy a ten výbuch, jak jsme říkali, je velice značně asymetrický a můžeme pozorovat, tady to je zase ten průběh intenzity ve viditelném spektru a těch dosvitů, čili vidíte, že zase podle toho, jaký je poločas rozpadu a jak těch různých prvků, tak jak to probíhá. Stejně tak se tyhle ty prvky produkují při splynutí neutronových hvězd a dokonce současné úvahy jsou, že daleko víc jako se vyprodukuje při tom splynutí neutronových hvězd než u těch supernov. Ono to trošku souvisí s tím, kolik je těch supernov, kolik je těch neutronových, kolik jako vzniká těch prvků v průběhu jedné události. A tady v tomhle případě vidíme taky, jako, že jsou různý
pohledy, anebo nevíme úplně přesně, jak třeba ten konkrétní případ, který jsme pozorovali, tak jak proběhl a čím skončil, jestli to skončilo u černé díry, anebo to skončilo u supermasivní neutronové hvězdy. A zase v tomhle případě za tou produkcí těch velmi těžkých prvků je ten R proces, který vzniká tím, že tam se generuje extrémně intenzivní neutronové pole. Tady jsou teda ukázány, jak probíhají ty R proces a S proces, což je zase ten pomalej, který je těsně zase předtím, než dojde k tomu, že ta supernova vybuchne, a přitom při té explozi té supernovy se generuje v tomhle případě toky neutronů, které jsou od 10 na 22 až 10 na 24 cm na centimetr čtvereční a sekunda. Nemusíte si pamatovat, jde jen o to, abychom to srovnali, jak je to z reaktory, a to teď ukážu hned se podívám tady. A když se podíváte do reaktoru, tak je 10 na 13 až 10 na 16. Čili to je v podstatě o 10 řádů míň. Pokud máte rychlé reaktory nebo nějaké speciální systémy, tak můžete dostat až 10 na 18. U jaderné bomby ještě o něco více, ale oproti té supernově je to pořád málo. To je i ten důvod, proč třeba v těch supernovách se nám nevygenerují ty supertěžké prvky, čili je musíme produkovat jiným způsobem. Tady je jenom, jakým způsobem třeba vznikají některé prvky a takový, jako, jak se podívat na tyhle ty věci. No a tady tenhle, jak jsem říkal, ten R proces je zodpovědný za generování těch prvků, které jsou v téhle z té oblasti. A protože je to přidávání neutronů, tak vznikají prvky tady, v té světle modré oblasti, a ty se tím beta rozpadem a nějakými dalšími jinými alfa rozpady pro ty supertěžké dostanou až zase k té línii stabilních prvků a vytvoří se ty stabilní nebo metastabilní s dlouhým poločasem rozpadu, jako je uran, a to je to, co zlato, platina, uran, za tyhle ty prvky vděčíme těm supernovám a neutronovým hvězdám. Tady je jenom, jaké prvky se generují v různých typech procesu, čili který máme, a většina zlata, olova, uranu nebo tória je ze splynutí neutronových hvězd nebo případně z těch supernov. Pro ten náš případ, který jsme zatím pozorovali, tak vyprodukoval zhruba 6% hmotnosti slunce těžkých prvků nad železem, čili 200 hmotností slunce, teda hmotností země, zlata, čili 200, to jako... Radši to sem vozit nebudem, protože to by skolabovalo trh, ale to by bylo... No, 500 hmotností platiny, a je to potvrzováno i tím, jak vypadalo spektrum a jak se měnilo spektrum jako toho jevu. Takže docela tenhle ten jev nám přispěl k tomu, že opravdu to potvrzuje, že ty naše představy o tom, jak to probíhá, jsou relativně správné. Teď rychle prolítnu jednu takovou věc. Já jsem říkal, že za těmihle vysokoenergetickými částicemi, tím vysokoenergetickým gamma, jsou ty výtrysky. Ty výtrysky pozorujeme ve více možných procesů. Jedním z nich je malá černá díra, či malá černá díra je u mě ta hvězdná černá díra, a hvězdný obr. Vytváří se akreční disk, ten dopadá na ten horizont a generuje se výtrysk urychlených částic a urychlených jader s energiemi a s rychlostmi, které jsou blízké rychlosti světla. Tady tyhle ty jevy, které probíhají, tak pozorujeme třeba u dvojhvězdy Cygnus X1 v rentgenovské oblasti, protože v tomhle případě ty generované energie jsou, řekněme, nižší, než třeba pozorujeme u toho splynutí neutronových hvězd anebo u těch jevů, které probíhají na rozhraní těch supertěžkých černých děr. No a ty supertěžké černé díry, tak jednu z nich máme, ale takovou klidnou, kde se ty
výtresky negenerují, tak tu klidnou neaktivní máme uvnitř naší galaxie. Pozorovat nepřímo ji můžeme pomocí pohybu těch hvězd, které jsou blízko. A tady je ještě vidět, že ty supermasivní černé díry, tak když dojde k tomu, že se nějaké galaxie srazí a nějakým způsobem splynou, tak to dokonce může vést k tomu, že ta supermasivní černá díra se posune vůči středu ty galaxie. Takže pozorujeme vlastně, že třeba tady je mimo ten střed té galaxie, čili to je nějaký takový signál, že tam došlo k nějakým takovýmhle zajímavým procesům. A ty supermasivní černé díry, které jsou velice aktivní, tak produkují jako výtrysky, které lze pozorovat a opravdu i měřit ty rychlosti a opravdu se ukazuje, že tam jsou rychlosti velice blízké rychlosti světla. To je v případech, kdy ten výtrysk pozorujeme z boku. Když ho pozorujeme jako, že jde proti nám, tak ta galaxie se neprojevuje, ta superaktivní galaxie se neprojevuje jako kvazar, ale projevuje se jako blazer, čili jako ten, který v rentgenovské oblasti vysílá velice intenzivní rentgenovské záření. No a tady je jenom, že se nám podařilo teda poprvé tím Event Horizon teleskop pozorovat tu supermasivní černou díru v naší galaxii. Oni předpokládají, že budou pozorovat i u některých těch blízkých galaxií, takže tam můžou být zajímavé oblasti. A tady je jenom, jak to vypadá. Čili tam dochází k tomu, že máme teda tu supermasivní černou díru, vytváří se zase ten akreční disk a vytváří se ty výtrysky, které z toho letí pryč. A buď je pozorujeme z boku a pak vidíme opravdu ty světelný signál z toho, anebo se na to díváme dopředu a pak vidíme ten rentgenovský. Protože ty procesy nejsou úplně stabilní v čase, neproměnné v čase, tak pozorujeme v tom rentgenovský, v té intenzitě rentgenovského záření dosti velké rozdíly a na tom tady jsou teda ty kvazary jako aktivní jádra velmi starých a vzdálených galaxií a zároveň jako tady jsou teda ty blazary, které jsou těmi nejintenzivnějšími zdroji. Jo, oni jsou extrémně intenzivními zdroji světelného záření, ale zároveň jsou teda zároveň zdroji i toho rentgenovského záření. Takže a zároveň tady je jenom vidět, jaký může být teda obrovský rozdíl v tom vyzařování. Jo, tohle to je 3. listopadu a tohle to je v prosinci, takže vidíte, že to je extrémní rozdíl, že oni opravdu můžou extrémně zvýšit a je to právě tím, že ten výtrysk jako začal být velice, velice intenzivní. Ty energie těch částic, které se tam urychlují, tak jsou větší, než dosáhneme na tom LHC. A to jsou právě ty zdroje toho extrémně energetického kosmického záření. Ty vzdálené kvasary můžeme pozorovat třeba i pomocí toho gravitačního čočkování. No a to, co, na co jsem chtěl upozornit, to já to přeskáču, máme ten detektor IceCube, a díky němu můžeme pozorovat neutrina. Problém totiž je, že to vysokoenergetické kosmické záření, jak je nabité a přichází z obrovských vzdáleností, skrzevá jako magnetické pole, které je sice velice slabé, ale na té obrovské vzdálenosti kompletně změní směr té nabité částice. Takže my vůbec nevíme, kde byly vyzářeny. Neutrina nemají náboj, čili nemění směr a ty neutrina přichází přesně z toho daného směru. Čili pozorováním vysokoenergetických neutrin, pokud bychom viděli, že přicházejí z jednoho místa, tak můžeme říct, že ano, tam je ten zdroj těch extrémně energetických částic. No a na detekování těch extrémně energetických neutrin se využívá detektor IceCube, který je teda v Antarktidě. Jsou to vytvořily se díry, do jejichž vody se až do hloubky 2 kilometry ponořily kabely, na kterých jsou navěšeny fotonásobiče a sleduje se teda čerenkovské záření, které vzniká, když to neutrino vyrazí buď elektron nebo nějakou nabitou částici, lehkou nabitou částici a vyzařuje potom to čerenkovské teplo. Prosím?
Podle toho, jaké energie, jako když jsou to teda ty ne extrémní energie, tak to není zas tak řídká událost, ale jako ty extrém s extrémními energiemi, tak je to poměrně vzácná událost. Ten objem toho detektoru je okolo kilometru krychlového ledu. Jo, čili tam nám ta příroda pomohla, protože jinde by to nešlo. Nikde nemáte dvoukilometrovou vrstvu ledu. Oni využívají teda k tomu měření jenom jeden kilometr, protože do toho horního kilometru ještě pronikají miony z kosmického záření, čili které by vytvářely nežádoucí pozadí a podobně. Čili to je přesně to, co bychom chtěli, čím bychom chtěli vidět právě ty blazery, aktivní jádra galaxií, nebo prostě ty zdroje, které produkují s extrémní intenzitou ty extrémně energetické částice, a tedy i ta neutrina. První evidence kosmický neutrin přeskočíme a já jsem chtěl právě se dostat tady k tomu, protože se podařilo pozorovat neutrino z tohohle z toho blazeru, z té oblasti, dokonce se tam našlo i nakonec víc těch neutrin, které v jiných obdobích jako byly vyzářeny z té oblasti. A podařilo se to taky díky tomu, že ta detekce neutrina, stejně jako u těch gravitačních vln, tak i ten Ice Cube je zapojený do toho hlídacího monitorovací sítě a okamžitě se tam zaměřily detekce gamma, rentgenu, světla, rádiových vln a zjistili, že opravdu v tu dobu jako vyzařoval extrémně jasně rentgenovsky tenhle ten blazer. Jo? Čili je to takové to potvrzení, že opravdu ty vysokoenergetické částice přicházejí z této oblasti a že opravdu jsou signálem toho, že tam vznikají ty výtrysky, ty vysokoenergetické. Tohle to je teda Ice Cube, který se bude ještě vylepšovat, doplňovat a doufejme, že nachytá daleko víc ještě částic. Jinak já jsem tady zmínil, že tyhle ty energie jsou daleko větší než energie, které dosáhneme na LHC. Ano, jsou daleko vyšší, ale na druhé straně to LHC je možnost a pomáhá nám zjišťovat, jak ty výtrysky a jak ty interakce tam probíhají. Čili potom nám umožňuje simulovat, jak to vypadá a co bychom měli i pozorovat. Čili ten LHC je takový dobrý nástroj k tomu, abychom si ověřovali, jak ty vysokoenergetické srážky vypadají a co bychom měli pozorovat. Čili je to takové to propojení té astrofyziky a částicové fyziky. Úplně na závěr, to je úplně na konec, tak jsem si tady nechal jednu věc. Co by se stalo, kdyby nějaký ten záblesk gamma v daném případě jako třeba ze supernovy, ten dlouhý záblesk gamma, tak kdyby byl nějak blízko Země, nebo z těch neutronových hvězd. Jako. Jedna věc by byla, že by to bylo fajn, jako bychom mohli detekovat gravitační vlny, i třeba z té supernovy. To by bylo takový jednoduchý. Ale řekněme jednou, tam jde o to, že když to bouchne jako normální supernova a nepůjde ten výtrysk proti nám, tak to je dobrý, to není tak zlý. Ale když by to bylo, když by ten výtrysk šel proti nám a bylo to třeba v oblasti Eta Carinae, což je hvězda, která aspiruje na tu supernovu, je vzdálená 2 kiloparseky, hmotnost má 140 hmotností Slunce, tak když přepočteme jako tu energii, kterou to gamma a to záření má a přepočteme to na tuhletu vzdálenost, tak je to 11 joulů na centimetr čtvereční. To už je teda jako hodně, hodně pěkný ohřívání, čili to je ekvivalent atomové pumpy jedné kilotuny TNT na každém kilometru čtverečním. Čili to na to ani Američané a Rusové nemají, aby tohle to takhle jako vytvořili. V podstatě by to znamenalo zničení ozonové vrstvy, rázová vlna v atmosféře, gigantické globální bouře a požáry.
No a potom taky zásah vysokoenergetickým kosmickým zářením a taky tím kosmickým zářením, co se vytváří v atmosféře. A tam by nepomohlo ani, dobře, tak bychom si mohli říct, no tak jako budu se snažit, stane se ze mě miliardář a udělám si bunkr a přežiju to. Jako když bychom zjistili, že teda jako nám něco takového hrozí, tak si aspoň pro někdo si aspoň vykope nějaký bunkr. Problém ovšem je, že ty kosmické miony, já jsem naznačoval, že ten Ice Cube je ten kilometr pod zemí, protože prostě ty miony se dostanou hodně hluboko. Třeba když kalibrujeme detektory na LHC, což je 50 až 100 metrů jako pod zemí, tak k tomu využíváme kosmické miony. Ty miony se dostanou až jako takhle hluboko, takže i když bychom se ty nějaké stovky metrů pod zemí vybudovali nějaké ty bunkry, tak by nám to stejně nepomohlo, protože ta hustota kosmických mionů je normálně na povrchu zhruba 10 na minus druhou na centimetr čtvereční na sekundu a tady by to bylo 5x 10 na desátou jo, na centimetr čtvereční, čili to by bylo opravdu celotělové ozáření, jako by bylo poměrně velice rychlý, tříštění jader, radioaktivní prvky v atmosféře a podobně, takže to by, jako pokud by už člověk vykopal, já nevím, ty 2 km, 3 km pod zem a tam, tak by stejně jako vylézt ven by už jako poměrně pozdě. Uvažuje se, že třeba záblesk gamma mohl být odpovědný za některá hromadná vyhnutí živočichů v minulosti, ale těch teorií na vyhnutí je strašně moc, takže to je jenom taková jako řekněme zajímavostka nakonec, takže jsme na závěr, jsem se vlezl do hodiny a půl úplně perfektně, takže záblesky gamma jsou nejenergetičtější procesy ve vesmíru, kromě velkého třesku, jo, tak to jako ten byl teda jako energetičtější. Podařilo se prokázat spojení dlouhých záblesků gamma ze supernovají a krátkých ze splynutí neutronových hvězd. Teď čekáme třeba na to, jestli nebude víc pozorováno těch splynutí neutronových a černých děr a jestli přitom někdy budeme pozorovat i ten krátký záblesk gamma. To je ten zlom jako v pochopení těch krátkých záblesků, přineslo to první přímé pozorování toho splynutí neutronových hvězd pomocí gravitačních vln. Roste statistika těch pozorovaných gravitačních vln, protože, jak jsem říkal, tak teď už od toho dubna máme přes 20 případů a opravdu to naskakuje pořád, takže člověk jako může sledovat. Jako. Navíc ještě oni možná budou některý přibývat, protože oni dělají podrobnější analýzu a v tomhle tom případě jako můžou vytáhnout z pozadí i další. Jo. Takže ta statistika roste a přibývá i to splynutí neutronových hvězd a brzy by měl začít pracovat i ten gravitační interferometr Kagra, a potom to bude už jako zase skok o kousek dál a i zvýšená citlivost, větší dosah, posun i do jiných frekvencí a zároveň jako perfektní zaměření, protože budeme mít 4 detektory. Indové stavějí ekvivalent toho LIGA, takže jestli oni to dostaví, tak už to bude 5 různých detektorů na různých místech země, takže opravdu v tomhle případě už a čím přesnější je zaměření, tím je větší šance, že se podaří najít třeba optický protějšek. Těžké a supertěžké prvky jsou produkovány v supernovách a právě při splynutí těch neutronových hvězd pomocí toho R procesu a zároveň produkce vysokoenergetických částic ve vesmíru je spojená s těmihle procesy, při kterých vznikají výtrysky hmoty nebo jety, které potom produkují vysokoenergetické částice a vysokoenergetické záření. Takže jsou to ty kilonovy, supernovy, hypernovy, kvazary, blazary a všechno je to postavené na
stejným fyzikálním principu, který souvisí s tou vysokoenergetickou částicovou fyzikou. Vysokoenergetická neutrina nesou informaci o poloze zdroje, protože jsou neutrální a roste teda pochopení vzniku těchto výtrysků hmoty a jejich interakce i díky tomu, že je můžeme testovat a pozorovat na Zemi pomocí těch velkých urychlovačů, které máme. Takže já vám děkuji za pozornost a pokud budou nějaké dotazy, tak rád zodpovím. Děkuji panu Bernerovi za zajímavou přednášku a můžeme zahájit diskuzi, takže to má nějaký dotaz? Ano? Já bych si říkal, že to trošku, nevím, jestli to bude mimo. Černý byl včas exploze. Jako Černobyl. Počkejte, takže Černobyl, já jsem tady měl přednášku o Černobylu, Černobyl bych teď nechal, jo. Jako jinak, takhle, kdo má zájem o Černobyl, tak... Takhle. Teďkom, co by tam mohlo, nebo co myslíte, jako, že by tam vznikalo? No ne, tak jako, že jo, ty intenzity toku neutronů, jako v tom černobylském reaktoru, jako, tak jsou na té úrovni těch 10 na 16, čili tam vznikají nějaký, řekněme, tam vzniká ten S proces, nebo ta produkce, čili produkují se tam nový prvky záchytem neutronů, transurany, ale při, řekněme, nehodě černobylský, nebo, jo, tak se nemění ty podmínky s tokem neutronů nijak tak dramaticky a v čase je to velice krátký, že to nepřináší nějakou změnu v té produkci. Něco jiného je výbuch jako atomové bomby, kde teda nakrátko se dosahují teda o několik řádů větších intenzit toho neutronového, ale stejně tam vznikají jenom ty transurany, takže ty nejbližší, takže třeba myslím fermium bylo objevený díky výbuchu jaderných bomb. Ty supertěžké prvky se hledaly tak, že když se dělal jaderný test, tak měli připravení fyzikové jako obrněný transportér hned po výbuchu jako do ty zóny a tam dělali odběry a takhle se našli jeden nebo dva prvky. Takhle, ono se jich našlo víc, ale jako prioritně, tak a jako první se tam objevil, myslím, jeden z prvků, to bych si musel přesně podívat pro jistotu. Tak děkuji. Jo. Já tady jenom krátkou poznámku, jak pan Werner tady kdy, jak přednášku u Černobylu, tak přednášku o hledání superkrytkých prvků, kdyby jsou na YouTube, takže teďka bych se opravdu soustředil na téma a Černobyl bych nechal na video. Takže tamhle byla otázka, potom tady pana, ano? Tak já mám jenom od začátku mě dotáhnu, někde u toho první nebo druhého slajdu se tam měl, že jako přiletí signál, pak následuje třeba ten diamantů a pak následuje optický a gravitační. Ne, gravitační je první. Já jsem si chtěl říct, co je právě první, jako by signál, že něco se bude dít. No, jako to všecko závisí, jak to prochází, jak dokáže to příslušné záření procházet tou hmotou. Čili jak jsem to tam, já to možná teda naklikám zpátky. No. Jo, tady to je, přesně. Jo, čili tady je vidět, že gravitační, jo, pak gamma a pak teprve optický signál. Protože ten optický signál vzniká dlouhodobě, jo, kdežto ten gamma signál, to je při těch nejvyšších, ten vzniká nejrychlejc. Jo, čili a ten optický signál, infrarádiový, všecko, to je posunutý o dny. Stejně tak je to, řekněme, i třeba rozdíl, když se detekovala neutrina ze supernovy.
Čili první přilítli neutriná a teprve po pár hodinách, zhruba 2 hodiny, byl pozorovaný ten nárůst jasnosti supernovy. Ono je to dáno i tím, než se tam nasměroval dalekohled a takový jako... Ale v každém případě ono hodně dlouho trvá, než ta energie projde tou hmotou a než teda jako začne ta supernova zářit v tom optickém oboru. Zatímco neutriná ty proletí bez jakýkoliv interakce. Stejně tak u těch gravitačních vln, ty gravitační vlny se produkují při tom splynutí a teprve, jako když ta při tom přibližování a pak při tom splynutí, čili tady v podstatě, když to, ono tady to zase máme ten, jo, tady to máme, no. Takže tady jsou ty, když to úplně blízko obíhá a tady jako splynou a ještě chvilku jako se chvěje ten horizont, ale jako pak to končí. Čili a teprve jako v tomhle tom okamžiku tady nastávají, a to je dlouhodobý, protože máte tu materii okolo a poměrně dlouho trvá, než se vygeneruje ten signál. Čili gravitační vlny by měly být správně první, gamma záblesk o něco později. A řekněme pak ten optický signál ještě dál. Ono je to ještě jako takhle, protože ještě jedna věc, protože vy generujete ten výtrysk a v tom výtrysku se produkuje to gamma, jako z těch nejenergetičtějších částic, a pak ten optický signál, čili on nějakou dobu trvá, než se vygeneruje. Jo, spustil jste urychlováč, ale ten efekt toho, že dopadnou ty urychlené částice na terčík, tak je nějak spožděný. Oni se sice pohybují rychlosti světla, ale pak jsou tam teda i vzdálenosti. No, tak před 12 tisíci lety si myslím, že tady žádná, že tady byla vyspělá civilizace v Egyptě, nebo počkat, 12 tisíc, oni začínali už, ani to ne, no. Oni jsou asi kolik, 4 tisíce, že jo, tam egyptská, no. Před 6 tisíc, 4, 6, čili to je plus 2. Ale v každém případě, jako řekněme z té doby, jako před 12 tisíci lety, čili to je 10 tisíc let před Kristem, tak máme poměrně dost jako archeologických a různých nálezů, že asi těžko lze jako předpokládat, že by nám unikla nějaká vyspělá civilizace. No. A ty geologické změny, které probíhaly, tak přece jenom nebyly tak dramatické, aby to úplně schovaly. Jo? Protože v podstatě, když si vezmete, tak máme nálezy lidských nebo lidí až řekněme až desítky, stovky, tisíc let, takže asi těžko by se nám to schovalo. Hypotéza, no přesně tak. Je fakty podložená hypotéza. No. Tohle je smyšlenka. Za druhý, vyspělá civilizace by po sobě nechala poměrně masivní stopy. Představte si, že by teď nastala katastrofa a něco zahrabalo totálně naší civilizaci, tak ještě za 10 milionů let tady najdou poměrně masivní stopy. Nic tak masivního se nestalo. Před 12 tisíci lety nastala velká paleolitická revoluce, což znamená přechod od lovecko-sběračského způsobu života k zemědělství. To jsou dost důkladní archeologické nálezy a je pravda, že v tu dobu už z té doby
odcházejí stálí sídla. Ty sídla jsou na úrovni hliněných chatrčí. A ty se našly, čili i artefakty takhle málo rozvinuté civilizace se našly a nacházejí. Čili kdyby existovala, jako pochopitelně hypoteticky lze připustit, že se přiletěla nějaká mimozemská civilizace, jeden kosmonaut někde přistál, jako jak my jsme teď na měsíci, že jo, přistáli, vyhodili jsme tam nějaký odpadky malý, jo, tak třeba to se ztratí, jo, ponoří se to, třeba by se lehce se to nenajde. Ale že by existovala na Zemi rozvinutá civilizace, jako společnost, lidská společnost, tak to by se nedalo takhle zakryt. Jo, tak ještě tady je otázka. Mě by zajímalo v tom Alice Cube, jak se určí, že to červenkovo záření je od neutrína a ne od jiný části, co třeba elektronu? Dobrý. Pochopitelně to červenkovo záření je od elektronu. Ale musí být jistý, že ho vyrobilo neutrino. A nejjednodušší, jako je to, když to uděláte tak, že se díváte jenom na ty částice, které produkují červenkovské záření, které letí ze spodu nahoru. Protože je absolutně nemožný, aby elektron nebo jakákoliv nabitá částice proletěla celou zeměkouli, kdežto neutrina proletí celou zeměkouli. Ja? Čili to je nejjednodušší. Druhá věc je, že oni to můžou i zhora, protože ty elektrony určitě a i ty myony po tom kilometru jako toho ledu jako většinou jsou nebo můžou být pohlceny, ale ono zase závisí to na energii a takovýchhle věcech, takže nejjednodušší a je, když budete koukat jenom na ty, který letí ze spodu. Pan Rýpar? Jestli si tam v tom majstvímu, jak zjistí směr, ze kterého to neutrino se letí? No ne, tak to zjistí podle toho, odkud přichází to červenkové záření, protože oni mají stopu toho elektronu nebo elektromagnetické spršky, která je vytvořena jako původně z toho neutrina a ty částice červenkového záření je směrované. Takže oni z toho jako zjistí, odkud kam to letí. Čili zhruba směr zjistí. Oni, že jo, to je celý systém těch fotonásobičů, takže oni... Co mám? Jo, já jsem šel na opačnou stranu. Čili oni mají, že jo, v podstatě dělají mříž, jo, a ty fotonásobiče jsou navěšený postupně na celý ty mříži. Prostorová struktura. Čili to mají v podstatě kostku, jo, a koukají, jak mají to dráhový detektor. Je to dráhový detektor. To tady... Já jsem to tam zkrátil, protože zas... Jo, tady bude ta. Jo? Čili tady je mapa. Jo? A oni opravdu tam mají po ty pravidelných vzdálenostech na tom visí ty fotonásobiče, takže když to letí, tak oni podle toho, který kdy je zasažen, tak z toho určí jako tu dráhu. Tak, zadupám. Já jsem řekl, jak se měří ty záblesky gamma, když jste říkal na družici, ale jakým detektorem... Jako gamma detektory, většinou jako... Oni používají se i scintilační, používají se i polovodičový, anebo ty vysokoenergetický gamma můžou pozorovat i... jsou různý typy, jo. Oni navíc ještě to mají dělaný tak, protože chcou získat spektrum, tak tam mají i jako různý vrstvičky různého materiálu a teď ještě chcou jako určit nějakým, tady bylo o tom směru, tak to má jako určitou strukturu mříž a tak, jako je to poměrně, může to být poměrně složitý, ale jak říkám, jistý výhody mají scintilační detektory, jistý výhody mají detektory, že se to udělá tak, že dáte relativně tenkou vrstvičku, to gamma, pokud má vysokou energii, tak dominantní účinný průřez je produkce párů, elektron-pozitron, takže on se vám vlastně vytvoří při tom elektron-pozitronový pár a vy pak normálně detekujete
elektrony a pozitrony. Navíc, když tam máte dráhový detektor, když tam budete mít třeba nějaký ty mnohodrátové komůrky, tak v podstatě můžete jako trackovat teda a z toho, jaký to Včko se vám udělá, tak máte i odkud to gamma přiletělo. Čili to je jeden typ jako detektoru, který i... Ne, na gamma, protože i to gamma interaguje, to gamma se nedostane na povrch. Ano, takže dobře, teď jste mi utekl, jako to je něco jiného, jako než gamma záblesky. Gamma záblesky se chytají v těch energiích, které jsou, řekněme, kiloelektronvolty až megaelektronvolty. Teď jste mi utekl k energiím, které jsou teda daleko mnoha, o mnoho řádu větší než tera elektronvolty. A potom ano, opravdu ožer v principu může vidět i interakci gamma nějakýho, čili může zachytit jako spršku, kterou vytvoří, jako kde na začátku stálo gamma. A dokonce oni se snaží, protože to má jinak to vypadá, než ty spršky, které vytváří jako protony, tak v tomhle případě oni se snaží i ty gamma detekovat. A na tyhle ty, na detekci vysokoenergetického gamma, tak dokonce se plánuje, teď se staví a taky třeba kolegové, kteří se zúčastňují ožeru, tak se na budování tohohle z toho detektoru podílejí, tak je snaha vybudovat detektor, který by se specializoval na to gamma. Jako ten, ale to jsou ty velké plochy, v tomhle případě by se koukali opravdu jenom na to záření, které vytváří se tou sprškou, čili nejsou to ty kosmické miony, které přitom nevznikají, jo, které vznikají jenom při interakci toho kosmického, když je tam ta hadronová sprška, že vznikají ty piony a vzniknou miony, takže oni potom detekují tady ty nabité částice na povrchu, takže se na to koukají jenom těmi v uvozovkách optickými dalekohledy na tu spršku, která se vytváří v té atmosféře. Jo? Takže ano, v tomhle to máte pravdu, to se dá pozorovat i ze Země. Jo? Ale to jsou něco jiného než ty gamma záblesky, to je opravdu extrémně vysokoenergetické záření. Eva se hlásila. Jo, já bych se chtěla zeptat, jestli tam mluvíte o tom, že se testují rychlosti gravitačních vln. Tak když ta gravitační vlna vlastně přijde jako první, tak podle čeho se pozná, jestli jako vznikla dřív a šířila se pomaleji, nebo vznikla později a šířila se rychle? No, to je to, co jsem tady ukazoval. Gravitační vlny nevznikají srážkou. Dobře, tím přibližováním, ano, to jsou, jako víme, slečna to, nebo paní to tady věděla, já taky vím, jako, takže je to v pořádku, ale tady jsem chtěl, jo, čili to je tady tohle sto. Já tady mám relativní rozdíl rychlosti a tady mám dokonce, že by to gamma přišlo dřív. Jo? Prostě my máme, podle toho, jaký máme model toho, jak to vzniká to gamma a všecko tohle, jaký máme rozlišení těch detektorů a jak předpokládáme, že je to časový, takže prostě my to nevíme. Jo? Čili pokud já mluvím o tom, že tak vlastně ani tady nedokážu úplně vyloučit, že třeba ten model není správně a že z nějakých důvodů, jako třeba ty gravitační vlny byly nadsvětelné. Jo, protože já to nevím. Jo, kdybych měl jistotu, že to vyrazilo ve stejný okamžik, tak nemusím. Ale tady já nevím. A třeba vyrazili ve stejný okamžik, světlo se pohybovalo rychlostí světla a gravitační vlny se pohybovaly rychleji než rychlost světla. To je tady těch mínus. Jo? Čili já to nemůžu říct. Já mám určitou nejistotu, který... Prosím. Já. A teď se tady bavíme o novozávislostech, které jsou
vlastně dopadem nebo příznakem poměrně dramatických událostí. A vy jste zmiňoval to, že my pozorujeme relativně velké množství heron v dnešní době s tou technikou, co máme. Mě by zajímalo, co se soudí na základě toho, co víme o tom, kolik jich nepozorujeme. To znamená, že kolik jich reálně probíhá, o kterých nevíme. A jak se teda ta četnost nebo v tom čase vyvíjí, jestli jako od toho vnímu smíru roste a po jaký křivce, nebo naopak je to ustálený děj a kam to bude směřovat. No, takže tady se dostáváme k takové věci, která se pozoruje a je velice zajímavá, a to je, že pozorujeme příznaky toho, že vesmír podléhá evoluci. Je to jeden z takových těch důkazů toho, že ten kosmologický model, který od velkého třesku sem jako funguje. A teď, na to, čem se to opírá. Jednak, když se podíváme na ty kvazary, tak ty kvazary jsou většinou jako v kosmologických vzdálenostech a nemáme blízky, čili ty aktivní, a je vidět, že ty galaxie, které existují dnes v tom našem čase, jsou jiný než ty galaxie, které byly dřív. Druhá věc je, že i supernovy, které jsou ve větších vzdálenostech, jsou jiný, protože hvězdy v té době měly jiný složení, nebyly ty takové znečištění těmi těžkými prvky. Takže dřívější hvězdy, díky tomu, že byly čistě vodík a helium, protože helium bylo, už to je kosmologický helium dominuje, tak tyhle ty hvězdy byly většinou hmotnější, jo, čili byly daleko kratší dobu žily, což je zase dobře, protože oni stačili poměrně rychle, vytvořili ty těžké prvky, které byly potřeba k tomu, aby vznikly ty hvězdy, jako je naše Slunce, a vznikly ty planety a prostě život, protože ten by bez toho uhlíku a ještě těžších prvků a jaderná energetika by nebyla možná bez toho uranu, tak prostě bez toho bychom tady jako nebyli. Takže opravdu tohle, co se pozoruje, jsou teda modely, které se snaží tu evoluci třeba galaxií jako modelovat, i ten vývoj těch hvězd a ty změny jako i v té evoluci a vzniku hvězd. A řekněme, máme na to nějaké hypotézy, máme na to nějaké dokonce i teorie, nějaké modely, a do jisté míry to sedí a do jisté míry jako to neúplně sedí s tím, co pozorujeme, ale v každém případě je opravdu reálně možno vidět výsledky evoluce vesmíru a to, že různé typy objektů a jevů se v průběhu vývoje vesmíru měnily a měnila se jejich četnost. A řekněme to pozorování těch gravitačních vln a řekněme počtu těch různých událostí, které předtím jsme vůbec nemohli vidět, jako je to splynutí černých děr, to jsme do té doby jsme absolutně neměli šanci jako pozorovat. Jo? Tak prostě to nám dá tu představu, kolik těch masivních černých děr je a řekněme v jakých vzdálenostech a podobně, čili i v jakém časovém období. To je jako správná poznámka, jako ta kosmologie se tam opravdu projevuje a je to jeden z velkých důkazů toho, že ten náš model vesmíru a to, že vesmír se vyvíjel, že někdy ten náš pozorovaný vesmír někdy vznikl a vyvíjel se, tak jedním z důkazů je i ta evoluce, kterou tam pozorujeme. Já jsem se chtěla zeptat, jsou na to nějaké modely nebo eventuálně třeba, jestli se to i nějak přesně ví, jaká je, řekněme, ta kritická dnes pro to, aby ty dvě neutronové hvězdy splynuly? Víš, jaká je tam třeba ta minimální vzdálenost, kdy už prostě k tomu rozhodně dojde, nebo se o tom neví v podstatě nic? No ne, tohle oni můžou namodelovat velice přesně, stejně jako u těch černých děr. To dokážou jako dělat přesně, protože oni ví, dokážou pomocí té obecné teorie relativity spočítat, jak rychle různě hmotný neutronové hvězdy, jak různě ten binární systém, jak rychle vyzařuje ty gravitační vlny, čili jak rychle se k sobě přibližují. No a
pak jako kdy to nastane. Čili tohle to je vidět i z toho, když jsem tam ukazoval, jo, tady. No. Čili je vidět, že oni opravdu, tady tohle to jsou jako různý jako modely, takže oni opravdu jako dokážou jako to namodelovat úplně přesně a spíše to je tak, že oni mají předpočítaný to, jak to pro různý poměry hmotnosti vypadá a pro další parametry a pak, když nějaké jev pozorujou, tak vezmou z té knihovny a teď na to přikládají a v okamžiku, kdy jim to sedne, tak řeknou ano, on ten poměr byl takovej. No. Tak pozor, teď se dostáváme k zásadní věci. Ty černé díry, když to je dvojice černých děr, tak nevidíme nikdy. Takže my do té doby jsme je neviděli, nemohli pozorovat a nemůžeme předvídat, že vidíme nějaký tyhle. Jestliže vezmeme jako dvě neutronové hvězdy, tak já jsem říkal, že ten první nepřímé pozorování gravitačních vln bylo z toho, že pozorujeme binární pulzár a on pomalinku se k sobě blíží. Jo? Těch binárních pulzárů takových, kde pozorujeme i to vyzařování neutrony, vidíme, je známo několik, ale ty počty jsou v podstatě prsty rukou, jo, prostě poměrně málo. My ty neutronové hvězdy na takovéhle vzdálenosti prostě nevidíme. Takže kdyby byl někde blízko systém složený jako z dvou neutronových hvězd, které by byly už tak blízko, že by se to blížilo, tak bychom to dokázali předpovědět a pozorovali bychom ho. Jo? Věděli bychom, jak jsou blízko, jak rychle kolem sebe to, můžeme spočítat, jak rychle budou ztrácet energii, tak to předpovědět umíme velice přesně pomocí té obecné teorie relativity. Ale my prostě takhle blízký, je hodně nepravděpodobné, že takhle blízký systém jako při těch dalekohledech a při těch přístrojích, které máme, tak prostě uvidíme. Jo? Čili my jako ty pulzary a všecko tohle to vidíme jen do určité vzdálenosti, my je vidíme v naší galaxii. Jo? Jako to, že zrovna jako v naší galaxii splyne neutronová hvězda, je strašně malá pravděpodobnost v čase. Jo? Čili my prostě neví, takový, kdybychom takový systém byli schopni vidět, měli tak citlivý detektory, dalekohledy a viděli do takových vzdáleností, tak to dokážeme předpovědět. Ale je hrozně nepravděpodobné, že uvidíme tenhle ten systém, to by se muselo hrozně změnit. Jako. Ještě nějaká otázka je? Ano. Vy jste zmínil, že byly různý teorie, jak ty z gama záblesky vznikají. Myslíte teda, že teď to už jako se můžeme domnívat, že to máme zmáknutý? Nebo ještě? Takhle. Já bych řekl, že můžeme říct toto. Velká část dlouhých gama záblesků souvisí se supernovami. Pochopitelně výbuch supernovy a průběh výbuchu supernovy a tak jako může být jako poměrně různorodý, jo, a čili tam je hrozně moc věcí, co prozkoumat. Pochopitelně nemůžem říct, že neexistuje žádný jiný jev, který může udělat něco podobného, ten dlouhý gamma záblesk. To nemůžem, jo. Stejně tak u těch krátkých. My můžeme říct, že alespoň některé z nich souvisí se splynutím těch neutronových hvězd. No, ale myslíte, jako, že už je to nepravděpodobný, že nic dalšího nebo? Ne, to jsem právě naopak říkám, že, jako, že se třeba zjistí, že ještě nějaký jiný jev, nějaký jiný je tam, tak to je docela pravděpodobné a vůbec bych to nevylučoval a nikdo by to nevyloučil. Jenom teď můžeme říct, že alespoň za některými těmi krátkými gamma záblesky
jsou to splynutí neutronových hvězd. A jak jsem říkal, tak dost často jsem vždycky řekl, a možná i ten splynutí černé díry a neutronové hvězdy, protože tam zatím žádnou přímou evidenci nemáme. Tady máme přímou evidenci, že alespoň jedno splynutí neutronových hvězd jsme pozorovali, víme, no, na beton, tak co je na beton, že jo? Jsem u skeptiku a u Sisyfa, tak jako z 99,99% můžu říct, že alespoň jedno splynutí neutronových hvězd jsem pozoroval, které bylo doprovázeno klasickým zábleskem gamma a se všemi těmi průvodními efekty, které k tomu přikládám. Jo? Které byly předpokládány, přesně tak. Jo? Ale že nějaký jiný jev se zatím... Že ono, když se podíváte i třeba na ty časy, tak vidíte, že se to překrývá, že tam můžete klidně, se tam můžou najít nějaký jiný třídy. Jo, prostě to vůbec není vyloučeno, že objevíme úplně něco. A to hodně dlouho nebude jistý, protože my zatím jich poměrně velice málo jich pozorujeme s tím, že pozorujeme zároveň třeba i nějaký ten optický signál nebo něco takového, že budeme zároveň ty gravitační a vlny, to bude taky hodně náhodný, tak pořád vám zůstává strašná spousta možností, kde může být něco jiný zatím. Můžu se ještě zeptat, ten kryogenní detektor v Japonsku je vlastně poměrně velice seismický oblasti. Dá se to vůbec odstřídit? Ono jsou úplně jiná, to je úplně jiná frekvence. To oni velice dobře jako dokážou odstínit. Ono to je stejně jako takhle. Když si vezmete třeba Itálii, tak ta je taky hodně seismicky citlivá. Jo? Druhá věc je, že když kolem jezdí železnice, auta, jako všechno, tam je spousta jako to, co oni, a oni to tam opravdu jako mají, ale oni to má úplně jinou, oni to dokážou jako odfiltrovat. Jo? Na základě frekvence se to se odfiltruje. Čili to, jako, co se děje jako v Japonsku, tak to není nijak, jako, že by to vadilo. To jedině, kdyby tam bylo tak velké zemětřesení, že by jim to pobořilo, ale jako jinak. Tak přátelé, ono nám dochází čas, takže já se omlouvám, ale teďka už tu diskuzi skončíme a případně další diskuzi v restauraci. Takže já ještě jednou děkuji za zajímavou přednášku. Tak děkuji za pozornost.